Ahoj, opět se vám hlásí doktor Z a tentokrát s novou sérií, asi možná, nevím, uvidíme, minisérií, kdo ví, ze hry Stronghold Crusader HD. Ano, Stronghold, vyšel nový Stronghold a tohle není on, vyšel Stronghold Warlords, čínský Stronghold, řekněme, nebo zasazený do prostředí Číny. Stronghold, který se neúplně povedl, Stronghold, který je plný bugů, mechanicky trošku tápe, respektive není příliš dohloubky. A není to úplně ono. Chtěl jsem ho hrát, měl jsem to v plánu hrát, streamovat, natáčet a tak dále, všechny ty krásné věci, ale bohužel v takovém stavu, v jakém ta hra je, mě se úplně nechce za to dávat jako peníze, že jo. Takže jsme se vrátili k trošku lepšímu Strongholdu. Strongholdu, který je považován za jeden z nejlepších Strongholdů, který je, protože máme Stronghold, Stronghold Crusader, Stronghold 2, Stronghold Crusader 2. Máme něco jako Stronghold 3, teď si nejsem jistý, je to možný, nevím. Já už jsem pak ztratil přehled o těch Strongholdech. Každopádně Stronghold 1, 2, Stronghold 1, Crusader klasiky, Crusader možná ještě lepší než první, že jo? A pak vyšel Stronghold 2, nebyl vůbec špatný, ten jsme zkoušeli hrát na streamu, ovšem bohužel ten stav té Steam edice, nevím, možná třeba na GOG nějaký edice nebo něco jiného je na tom líp, ale Steam edice na Steamu je velmi... Prostě tam je nějaká chyba, nějaký bug, který to absolutně znemožní hrát, začne se to sekat brutálně, je to vázaný na pohyb myši, musí se něco udělat v nastavení s myší, možná to bude fungovat, nevím. Opustili jsme Stronghold 2 na streamu a vrhli jsme se na Stronghold Crusader HD. Takže jsme tady a já jsem přemýšlel, jak to udělat, protože v současnosti ty série dělám víceméně tak jako video stream a tak dále, anebo čistě videa na YouTube. No a tady je to takový blbý, protože tady buď to hrajete nějakou kampaň historickou třeba, nebo si hrajete sami, nebo něco stavíte a hrát jako kampaň ve smyslu, jako udělám video, máme prvních 30 minut z té mise nebo z kampaně a pak udělám dvouhodinový stream, mezi tím dohraju tu jednu misi, druhou misi a pak další video, kde jsme se objevili najednou v třetí misi a lidi, kteří koukají čistě jenom na YouTube videa, budou říkat, počkej, v první díle jsme byli tady a teď jsme najednou o tři mise dál, kde jsme, co se děje? Takže taky, Takže a dávat čistě jako záznam streamu rozsekanej zase, já jako chápu, že to nemáte úplně někteří v lásce. Hold si tam povídám s chatem, no to je princip streamu, no, takže to jsem taky jako zavrhl, že jo, a říkal jsem si, jak na to, tak to uděláme tak, že prostě na streamu jsme dojeli nějakou kampaň tady, když si dáme historickou kampaň, tak jsme dojeli Call to Arms a to jsme dojeli, to bylo relativně rychlý, krátký a teď jsme začali Saladin's Conquest, který jsme už tak nějak jako rozjeli a máme tady třetí misi Aleppo, Consolidation Tower, takže jako nebude to od začátku, nehráme od začátku Crusadera, to je na streamech, je to na záznamu, bude to i na tom druhém kanále, kde jsou záznamy, takže buď samozřejmě koukat na záznam na Twitchi nebo na záznam na YouTube. Ale tady budeme pokračovat v nějaký misi a udělám takovou jako minisérii třeba z té mise jedný nebo z těch vícero misí, který jako tak nějak stihnu natočit do toho dalšího streamu. Aby to bylo nějaký kompaktní, konzistentní. Sestřih jsem taky zavrhl, prostě na to není čas. Na to není čas dělat sestřih, ale já jako bohužel. Bohužel a upřímně sestřih dělám na něm třeba 2-3 dny a pak má stejnou nejlinější sledovanost než normální video, který natočím za půl hodiny. To je pak takový, jako úplně si říkám, tak proč to vlastně dělám. Ale sestřihy mě baví, bohužel není na to čas. Aleppo, jsme v Sýrii, křížová výprava. A vlastně nekřížová výprava, my hrajeme za Saladina. Ups. No
Tohle je mise, kterou jsem opakoval na streamu několikrát a pak už bohužel vypršel čas a přepínali jsme na Stellaris, ale je to docela sranda. Máme zabít... Ano, máme dobít Aleppo, máme zabít nepřátelského lorda. The city is heavily fortified and you will have to plan carefully to fight your way through its two. Máme obrovskou sílu otroků, jsme dostali otroky. Máme nějaký máme nějaký tady nás hnedka pálej, ty jo. To vždycky vypálí takhle pár šípů a to je všechno. Máme otroky, otroci zde. Dáme je na jedničku. Swordsman, já jim říkám mameluci, no taky, tak mě opraví někdo, že mameluci byli úplně jiný jednotky. To s tím bohužel asi bude muset nějak žít a přežít. Tak, my jsme tady, my máme tady nějaký jednotky, otroky, který můžou zapalovat baráky, což je super, to bych chtěl využít. Máme tady tohle, to jsou práčata. Jo, mimochodem, asi všechno označím na agresivní postavení, protože... Když to máte na stand ground, tak oni jsou úplně marný. Takže agresivní postavení a máme zabijáky, asasíny, kteří jsou úplně skvělí, protože oni je nevidí, dokud nepřijdou relativně blízko a oni můžou přelízat zdi a dělat různý sabotáže. Takže já jsem úspěšně na streamu dobil tuhle část a pak jsme měli problém s tímhle, s tou věží, protože tady je... Tady jsou kušníci, myslím, že. Jsou docela šmejdi tam. A oni mi tam ty všechny moje asasíny pak sejmuli, ale já jsem tam udělal trošku bordel, chybu. Můj plán a co bych chtěl, aby se mi povedlo a co chci zkusit i teďka, a pravděpodobně si to nepovede a budeme to opakovat, je zapálit to město tak, aby zhořelo a ty křižáci tady všichni uhořeli. To je něco, co jsem chtěl zkusit na streamu, dva, tři pokusy byly, nepovedlo se, bohužel, ale já věřím, že by se to mohlo povést. První věc je vzít tady takovouhle nějakou sílu, řekněme, furt zapomínám, že se pohybujete levým tlačítkem. Dáme třeba na pětku a vás dáme na šestku, jo. Šestka půjde sem a pětka půjde sem. Tak. Šestka zautočí na tuhle věž, pětka zautočí na tuhle věž. A já můžu možná poslat takhle už. A vy pojďte sem. Pak obsadíme tu bránu. Problém je, že já když vlezu s asasínama nahoru, obsadím tu bránu, tak oni se začnou stahovat ty křižáci a půjdu po nich. A jakmile se tam začnou stahovat, tak ty otroci neprojdou skrz tu bránu. To je docela jako závažný problém. Já bych teoreticky mohl... Oni tady stojí normálně. Ježiš, to jsou jelita. Tak to jsem přišel o jednoho asasína úplně zbytečně, možná o dva. Ale oni nemůžou na něj vystřelit, okej. Tak pojďte rychle. Tak, tady taky jsou nějaký lučišníci, okej. Hele, to jsme obsadili, tak zpátky dolů. Dobrý, asasíni jsou strašně dobrý. Asasíni jsou strašně dobrý, protože ty křižáky dokážou zabít jako fakt. Ježiš, co ten tady dělá? Pojď sem. To je vůl. O, občas se to chová. OK, tak to byla skutečně sebevražedná mise, ano. Yikes. Nebyl nejlepší začátek, můžeme se ještě zpamatovat, to by šlo teoreticky. OK. Musíme dobít to, tyhle ty musíme sejmout. Já pak teoreticky bych mohl poslat... Jo, šlo by to? Já jsem chtěl pro ty z vás, kteří nebyli na streamu a budou mi říkat, tak tady probourej tuhle zeď, ne, oblež tam, to nejde. Tam, když probouráte zeď, tak je tam neprůstupný terén. To samý všude předpokládám podél veškerých zdí, to prostě nejde. Takže... Hele, ty zraněný asasíny dáme bokem. Já bych to viděl tak, že zavražíme ty kušníky. A slezeme dolů a já zkusím probourat mamelukama ty zdi a zapálit ty baráky přes ten neprůstupný terén, jestli to půjde. Tenhle těsně před smrtí. Tenhle taky, okej. Šest by mohlo stačit, takový útočný komando.
zkusíme to. Uvidíme. Musím říct, že Stronghold Crusader je strašně super hra. Je to opravdu paráda. Tak. Jo, oni se dostanou takhle blízko. Nevím, proč tady stojí teda joudové. Nechávají po sobě střílet. OK. OK. Tak tohle na streamu šlo úplně jako po másle, tahle část. Dobrá, tak poslední asasíní a to bude pravděpodobně restart, protože tady na tyhle ty joudy potřebuju taky asasíny. Jako teoreticky ne, my jsme zjistili, že jsem se vejdou tři mameluci a oni na ně nedostřelej. OK, tak pojďme znova. Hele, já dám přímo takhle útok a uvidíme, jestli se to zlepší. Já tam nemůžu poslat ty mameluky, dokud nezabijem kušníky. Kušníci jsou docela jako masakrózní. Proti ním samozřejmě. Hele, zase, tyhle tady stojí a čekaj. Wow. Dělej! Sám ho! Yes! OK. To je... Wow. Cože, to je dneska takový problém? Včera na streamu to bylo úplně... Dobrá, zkusíme poslat tyhle z ty joudy. Jo, on je dobrý, že ten počítač neposiluje. Zkusíme tady rozflákat tyhle z ty... tuhle zeď. A... Zkusíme... Uvidíme, co bude dělat počítač. Tady jako, on tady má pár střelců, tady je jeden, dva. Tady jsou střelci a to je všechno, to jsou veškerý střelci jeho. Můžu já teoreticky poslat tyhle střelce? Teď nemůžu vlastně, okej. Já jsem totiž myslel, že třeba budeme moc asasíni, původně jsem myslel, že fungují tak jakože že nahodějí to lano s tou kotvou a ostatní potom můžou vylézt, ale ono to tak nefunguje, oni můžou sami, což je taky v pohodě. Zkusíme to takhle, uvidíme, jestli to půjde fungovat. My vezmeme nějakou malou skupinku. Tohle je vyloženě jenom test. Jo, tady bude neprůstupný terén. Pravděpodobně, já jsem teda zboural tohle i tohle a byl všude, takže předpokládám, že bude i tady a podél celý zdi. Dobře, není, OK. OK, dá se projít. Dobře, to se dá projít. Oh, wow. Jo, vy máte ten aggressive stance, co? Ten jeden už neprojde. Jak to, že vy na nějakým terénu? Hele, hoši, defenziv, jo. OK. Utok! Dobrý. Teoreticky je můžeme, veškej, schválně, půjde tohle z toho. V jednom pokusu jsem zapálil tady ty osady, a nebo ty baráky a schořila mi celá armáda. To byl taky jeden takový pokus. Ale zjistil jsem, že... Oh, oni to můžou házet, tak proč to neházíte? Zjistil jsem, že hořejí i teda ty plechovkáři tady. Díky tomu. Dobrý. Zkusíme to takhle, nahážou tam ty... Já chci, aby to celý chytlo a začalo to hořet celý. Ty na té věži mají strašný dostřel. Hele, už to hoří. Okay. Je super, jak se schovají takhle podél té zdi. Wow! Ale poje v plamenech. Počkej, vy běžte... Aha, už jsou mrtví, okej. Okay.
Další. Takhle jsem hrával Sudden Strike. Myslím, že někteří lidi, co chodí na streamy, tak jsou z toho unavený, jak to furt říkám. Ale... Jo, okej. Okay. Myslím si, že už to chytlo. Ale úplně to tomu odpovídá. To bylo opravdu sebevražedný. Zkus to zapálit, zapal to, yeah! Hoří. Wow. OK. Tak. Dobře, tady zabijeme ten zbytek křižáků, co se sem rozhodl přejít. Pekaři tady budou postupně hořet. Zbrojnice jim zhoří. Tak, no teď nastává ovšem větší problém, protože tyhle ty kušníky já nemám jak zabít. Mně by na to nestačily ani to. To bude nějaký... Tahle hradba je obrovská strašně. To je nějakým kopci, no. Si otočíme kameru. Dobrá, uvidíme, co z toho... Vezmeme další. Zkusíme nalákat tyhle ty ještě... tyhle ty křižáky. Tohle mě na těch z těch starých strategiích strašně bavilo vždycky, že šli dělat takovýhle příkusy prostě. Že jste mohli dělat fakt ptákoviny a... že prostě jste to mohli dohrát jakýmkoliv způsobem. Naprosto výborná záležitost. Hele, vyzkoušíme vás, kde na vás můžou střílet. Počkej, uděláme to jednoduše, zboříme, ale tady musíme projít takhle. Okay. Můžete vlíst nahoru, aniž by vás zastřelili? Asi nejsem jistý. Abychom si otevřeli tu bránu. Dobrá. Vypadá to, že jo. Pošleme malou skupinu mameluků sem. A... Protože já to fakt teďka nemám jak dobít bez těch asasínů a tyhle si to fakt nezvládnou. Tyhle z těch 6 statečných. Hele, po nich střílej normálně. OK, to je hnus. A oni mají dostřel fakt jako moc velký. Ještě? Jo, na tohle, OK. To vezmeme tu Dima. Zkusíme tam nasadit nějakou skupinu lidí. Já vím, že ty tři tady by teoreticky měli přežít, no. To je takový už jako trošku exploitování těch... já nevím, jestli exploitování, jako není to úplně exploitování, ale takový to využívání to rozestavený, tak jako minmaxování mi to přijde, no. Podivný, ale což, jako funguje to, tak je to. Tady je ještě pár křižáků, teoreticky můžeme... Hele, vezmeme pár, kolik jich vezmeme, takhle je vezmeme a zautočíme na tohle. Oni někteří zemřou, protože jsou strašně pomalí. Nebo víte co, já bych mohl udělat tohle. Ne, vraťte si zpět. To byla chyba. Uděláme to takhle. Tak, oni začnou prvé útočit na tyhle ty otroky a tihle ti zatím tady... Tihle zatím projdou. Pošlem další skupinu. A mezi tím pošleme tuhle skupinu sem, nebo pošleme všechno sem třeba. Pošleme další skupinu. Vy uněte. A vy útočte. Vy útočte. Tady, tak. Tak, tuhle skupinu pošleme sem, ať mají na koho útočit. A to bude trvat strašně dlouho. Už tam musím poslat někoho asi. Obětujeme otroky. Jako, já jich fakt tolik nepotřebuju. Ježiš, to bude trvat dlouho. Můžete útočit na to mezi tím teda aspoň? Třeba dělej větší damage tomu. Hmm.
Já potřebuji hlavně nechat nějaký ty mameluky na... OK, já už jsme v půlce. Na... Než tam možná dojdou, tak to zničíme. Rozhodně můžu dát už sem. No jasně, dobrý, jdeme na to. Na tyhle ty křižáky potřebuji nechat. Možná teoreticky tihle si tam dojdou už v momentě, kdy to bude zničený, tak můžu zapálit ty chatky. Dělejte, útok! Zapalte to! Utečte nahoru! Tam nemůžou? Jo, můžou, tady přesto můžou, okej. Na ně! Tam ani jeden tam došel. Majznul ho. Zkuste dojít nahoru, ale to vám asi moc nepomůže. Tak. Otroci. Nahoru, zapte lorda. Zkuste vy zabít tohle. Tohle bych tam mohl taky poslat. Ještě, že jsem si všechny označil ze začátku číselně, že jo? Abych to mohl ovládat snadno. Vítězství, ok. Vyhráli jsme. Okay. Dobrá. Stronghold Crusader. Horns of Hattin, Battle on the Hill, čtvrtá mise. Saladin makes his move on Jerusalem, and the Europeans' main force comes to meet him. Believing they can replenish their supplies later, the Europeans pass through the desert hills without water. Evropani bez vody, v poušti, rest in peace. Dobrá, to byl Crusader Kings. Crusader Kings? What? Stronghold Crusader HD. První mise, třetí mise, ale ve videu první mise. My budeme pokračovat dále v dalším videu. Já nebudu rozehrávat misi do tohohle videa, ale dáme to do dalšího videa. Budeme pokračovat a uvidíme, kolik jich stihneme před dalším streamem, který bude ve čtvrtek od 19. Takže já vám moc děkuji za pozornost, díky, že jste sledovali tohle video ze hry Stronghold Crusader HD. A pokud se vám líbilo, tak dejte prosím like nebo napište komentář, případně obojí. A my se uvidíme zase někdy příště. Tak čau.